Kde bolo, tam bolo. Nenašli jsme náš svět. Škoda. To jo. Super nám nevydrží dlouho. Možná nám vyprša. To jo. Sněhurko, co ti je? Kde je Sněhurka? My začínáme ztrácet paměť. Jdeme. Tady v ruku, už víš, o, už vím, Sněhurka a Mary Margaret Blanchardová. Zcela královna. Máte mě se na Lotého. A proč? Ty myslíš tohle? Jo, dějte mi ho a i hned. Jo, a mě se poseknou hlavy. Já to, že jsi nezemřela. Protože jste mi ho nezrtili. Karkulko, zdrtí. Jsi zle jako Regina, radši ho schovám. Ale jenom vám chci dát jeden dár. Obrý. Ničit, zabít nás chce, tak to rozdrť to srdce, ne, na co čekáš? Já to neužívám, já nejsem zlá jako Regina. Co se s tím srdcem? Schovám ho zpátky? Jo, ne, já ho rozdrtím. Regina, co děláš? Udělala dobře. Užitečný. Hele, ona zemřela. Jak to? Co jí Regina rozdrtila srdce? To je dobré. Až jenom, že jsem tě neposlechla. Ten obr nás se rozdrtí! Jdeme! Hele, ten obr je tam! Co teď budem dělat? To já nevím teda. Nemám žádný nápad. Tam je furt nahoře! Nikam nezmizel! Co když nám něco může udělat? Jak vidíte, hluba. Regino. To tornádo ještě k tomu, co budem dělat. Použijeme naše magické prsteny. Pravdu, že udělá kouzlo. Že jsme spolu mohli komunikovat. Přes prsteny mluvit. Vidět v světě, tak ať vám taky pomůže. Kouzlo je to finité. Zkusíme to. Připadá na té finité! Mohlo to. Ale ten obr furt tady je. Což nám zase ublíží. Musíme něco udělat novýho. Odhadli jsme. Ať to obr nezabije. Ale furt mi připadá Regina. Taká zlá. Proč nám teda pomáhat, když je taková? Může být buď zakletá, nebo já nevím. Dám useknout mou hlavu, že je zlá i zakletá. To jo? Nechápu tomu, když chvíli je zakletá, chvíli je dobrá, zlá na nás je, pomohla nám. No, a mě to furt nejde do hlavy, že nám pomohla. Že je zlá. Tím srdcem. A pak nám to má taky vytvořit. To máš pravdu? Nevím, co s ním uděláme s ním. Půjdeme dál. Kam půjdeme dál? Nevím. Musíme si najít nějaké bezpečné místo a tam trochu přebývat. Aby nás ten obr taky nenašel. Půjdeme. Musíme se nějak ubytovat. A musíme si sehnat nějaké jídlo i pití, už jsem 3 dny nejedla a nepila, můžu umřít. Mám úplně vytrý žížek, a vola taky. Hele, teď je nějaký prázdnej, půjdeme tam. Jdeme.